Strana 52, cvičení 5. No a vidím, že byste se měli pustit do slovních úloh. Tak já si myslím, že byste mohli zvládnout všechny tři. Takže si přerušte video, až je budete mít hotové, tak si porovnáme řešení. Tak jdeme na první slovní úlohu. V lednu maminka utratila v lékárně za léky 420 korun, v únoru o 150 korun méně než v lednu a v březnu třikrát více než v únoru. Kolik korun utratila maminka v lékárně od ledna do března? Tak se podíváme na to řešení, takový zápis. Leden, ano, únor, to bylo. O 150 méně než v tom únoru. Výpočet březen třikrát více než v únoru. No a potom jste to dali dohromady. No, takže utratila 1500 korun. Tak na tom nic není. Podíváme se na B. Za 8 stejných jízdenek zaplatíme 320 korun. Kolik korun bychom zaplatili za 12 stejných jízdenek? Takže pozor. 8 potom jednu jízdenku, no a teprve potom 12 jízdenek. Takže jedna jízdenka za 40, protože 320 děleno 8, je 40, 40 krát 12, 480. Ale mě tady napadá ještě jeden způsob řešení. Hele, 8 jízdenek za 320 korun. Čili to je takový jeden celek, který se skládá z osmi stejných dílů, z osmi jízdenek. A my chceme dvanáct těchto stejných dílů, dvanáct jízdenek. Takže my vlastně chceme dvanáct osmin z toho celku, z 300. 20. Takže to se rovná 12 krát 320 děleno 8. Pamatujete? No a 320 děleno 8 je 40, no a 12 krát 40, to se rovná těch 480. Jo? Trošku malinko jiný způsob uvažování. Ještě víc matematický. No a co to? C. -čko. Čtyřčlenná rodina má našetřeno na dovolenou 38 tisíc korun. Kolik korun mají průměrně našetřeno na každého člena rodiny? Průměrně čtyřčlená. Takže to jsou základní slova, která potřebujeme, protože průměrná, musíme to rozpočítat na všechny členy rodiny a protože člená, tak děleno čtyřmi, takže na každého člena rodiny mají průměrně našetřeno 9500 korun. Tak tyhle ty slovní úlohy nebyly tak těžké a já si myslím, že teď na konci pátého ročníku je zvládáte úplně perfektně.